Takže čaute, já vás zdravím u nové hry, je to Happy Wheels. Nechci se po nikom chlubit, ale ta hra je prostě super na internetu, jak víte. V co nejbližší době si ji stáhnu, tady vidíte, stahuji hru. Tak, a můžeme teda vyjet. Je to jenom demo. To nevadí, to nám nevadí. Jeď, já ti věřím. Jeď, to dáš. Ups, to nevadí, to se zahojí všechno. Jeď. Super. Teďka naschlí, ne? Ups. To se trošičku nepovedlo. No, já mám jinou taktiku. Hop, vstupovat, skoč, neseď na schodech, Superman, honem jeď, podívejte, jaké salta dává, jaký je svížný. Že ho to nebolí ještě. Nemáme vůbec žádné zranění. Což je dobře. Tak tohle je Brutus. Tak to je fakt úplný Brutus. Fuck. Máme po nožičce. To nám ale vůbec nevadí. Už se nám aj urvala. To taky vůbec nevadí. Jedem. Kurňa. Ježiš, co má s nohou? Superman! Ty spadem na schody, ne? Ne. Aha. Tak jo. Tak jo, no, it keeps happening. Dáme to ještě jednou. Ne, tak jsem to nechtěl. No, to jsem věděl přesně, že se to stane. Vystup z toho vozíku. Rychle. Proč nevystupuješ? A ty už nemáš ani to. OK, takže natočíme si motorek směrem vzhůru a máme se dostat tam. Ne. Zpátky. Tak. Ne, ježiš. Kurník. A je po nás znovu. OK. Takže si vybereme jinýho domečka. Třeba hele, špekonka. A nejde, protože to je jenom demo. OK, zkusme kolo. Jak nám to půjde s kolem. Ups, už nemáme přilbu. Ups, pardon. Tak čau, tak se mě. Fuck. Moje hlava. OK. Jedeme ještě jednou, uděláme na začátku salto. Tady nás úplně zabije, ať tě nás vlastní kolo přejede. OK. Rozjedeme se, hodíme samo a jedem. Teďka vystoupíme. Necháme kolo kolem, sína sínem a jdeme valet sudy po schodech. Jo, my jsme Spidermani jak ten náš děda. Samu si nechám, už nemáme z nase nohu. Fuck, už nemáme ani druhou. To nevadí. Všechno se dá spravit, ale tady je kus nohy. Kusíček od synáčíka. No jedem. Jeď. Proč to neletí? Už
století. Jsme supermani. Juhu. Bez noh. Stočíme se do klubíčka. Dáme ještě jednou. No a co když vyskočíme z toho, tak on vyskočí taky, že? Čau. Počkej. Stoj. Fuck. Tak ho už necháme dojet. OK, takže změníme nějakou mapu, třeba tady toto. To je jasné, dědu. Proč to nechce jet? No, už. Tak jo. Ups, to nevadí, jedem dál. Jeď, dědo! To ti přece nemůže vadit, bože. OK, co když půjde... Mina. Nenechal si říct, nenechal. Smůla, to je. Jedem. OK. Změníme si blbečka. A tady tohle. To je úplně jedno. A jedem. Jeď. Oh fuck. Fuck. OK. Kam jedeš? Jedem. Per, jeď. Děda to vyjede v pohodě a ty to nevyjedeš. Co? Co jsi to za lenocha? Takže chvíličku počkáme. Než si tady zlomíme ruku. Cheater. Tak, správně. Aha. Jeď. Zatím nám to jde dobře. Úplně nám to jde dobře. Úplně suprově. Máme úplně vymakané kolo. Takový kolo nikam nedojedem. OK. Takže musíme udělat tady toto. A tady toto. Tady toto. Tady toto. No a to je pro dnešní den všecko. A doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, dejte like a odběr. A já se na vás těším u dalšího videa. Čus!